Ahoj, rád vás všechny vidím. Dneska je vám jasné, že nejsem doma. Je to takové netypické prostředí. Jsem v hotelu Schweiger v Praze. A budu tady spát dvě noci, protože mám velké natáčení pro svého velkého skvělého klienta. A tak je potřeba tady přespat, protože zítra ráno točíme už v 8 v muzeum Lega, což je zajímavé místo, na které se moc těším. Já sám Lego mám rád. A jako dítě jsem si z něho poskládal spoustu skvělých věcí, takže se na to těším, bude to takový návrat do minulosti. A potom máme spoustu náročných natáčení celý den a ještě potom ten den potom, což je čtvrtek, si myslím. Jsem tady sám bez rodiny, což mě trochu trápí. Měli jsme jít společně, ale nevyšlo to úplně podle plánu a představ, takže jsem jel sám. A chybí mi to. Natík tady nepobíhá, nechce, abych se mu věnoval, aby jsme se s něčím hráli. Do toho Markétka s nějakým povídáním společným. Být sám mi prostě nevyhovuje. Jak má člověk jednou rodinu, tak sice je to s ní někdy strašně náročné a strašně těžké. Předpokládám, že rodiče mi dají trošku za pravdu. A zároveň ti, kteří ještě děti nemají, tak si udělají názor jednoho dne, třeba sami. V každém případě tohle je takové update video Život spisovatele, protože dlouho už ve čtvrtek nebylo žádné video, k tomu se chci dostat. Potom chci mluvit o velké, skvělé technické novince, která se podařila, mám z ní obrovskou radost a věřím, že vy budete mít taky. No a potom to bude takový ten myšmaš toho všeho, co mě k psaní a mému životu, co se týká tohle kanálu, napadá. Tak začněme rovnou tou první věcí, abych vám vysvětlil, proč teďka nejsou ve čtvrtek prakticky žádná vůbec žádná videa. Důvod je jednoduchý. Teď jsem se zaměřil hodně na budování svého firemního jména Charlie Greenberg, jakože ten, co natáčí a ten, co fotí. A mám teďka spoustu zakázek a spoustu práce. Dal jsem tomu teďka obrovský záměr, obrovský fokus, protože to vnímám jako extrémně důležitou část života, kterou jsem chtěl fakt posunout, vylepšit, dát tak nějak, řekněme, do richtiku, aby to fungovalo, protože časy jsou všelijaké, jak vidíme, tak se všechno může ze dne na den změnit. Tím pádem je dobré počítat s tím, že potřeba mít nějaké peníze na účtu a ideálně co nejvíc. Takže teďka doslova makám, co to jenom jde. Posledním měsícem pracoval v kuse i o víkendech, pořád, natáčení nebo stříhání nebo vymýšlení, takže no teď budu v té Praze, když už jsem tak pokračovat, takže je toho dost a tím pádem nemám čas na čtvrteční videa, nebo lépe řečeno upřímně, nedělám si čas na čtvrteční videa. Teď se prostě věnuju budování té pracovní stránky, dokud bylo hezké počasí a dokud to šlo. Dokonce i videa na svůj lukostřelecký kanál jsem nestíhal dávat v takové kadenci a měl jsem tam dokonce třeba i 14 denní pro luky. Takže to, že vy máte každé pondělí audioknížku, je oproti mému druhému kanálu velikánský luxus. Aktuálně doposloucháváte archetypy. A já podle čísel vidím, že vás to zase tak úplně strašlivě moc nebere, že mezi jednotlivými epizodami máme docela propad ve sledovanosti, takže vás pravděpodobně možná jen ty skalní fanoušky nadchlo, ale ostatní zase úplně až tak moc ne. Nicméně, archetypové jsou strašně důležití, dejte jim tu energii a ten prostor, protože navazujou na Ariho 4. Takže pokud nebudete mít poslechnuté archetypy, tak Ari 4 vám neřekne vůbec nic. Tak to je, protože archetypové spojují ty postavy, je to extrémně důležitá kniha, abychom se mohli posunout do fáze 2 mého Greenberg Universe. Takže archetypy nutnost, bez nich to dál prostě nepůjde. Aktuálně jsem ve fázi, kdy dneska tady na hotelu chci dopsat, bude to náročné a dlouhé, ale chci to zvládnout, chci dopsat třetí epizodu 8. série Ariho Lastena. Bude to nářez, zbývá mi ještě tak zhruba 10 stránek napsat. To, co se tam děje, vám samozřejmě nebudu popisovat, protože kdybych vám to řekl, tak vůbec nebudete vědět, která bije, protože to, co se stane mezi Arim 3, archetypama až do 8. série, tak je samozřejmě neskutečná jízda a vy se máte obrovsky na co těšit. Já mám za to, že Ari se mi moc povedl. Až doteď je to prostě fakt síla a věřím, že vás to bude hodně bavit. Takže nebudu nic vyzrazovat, jenom tak jako nahazuju, že do konce letošního roku, do konce roku 2021, chci Ariho úplně dokončit, uzavřít, dopsat se vším všudy. A těch sérií bude nakonec 9. Takže pokud jsem teď skoro na konci 8. série, tak mi potom zbývá do konce roku, což jsou 3 měsíce, napsat už jenom jednu sérii, tu finální závěrečnou, na které si chci dát ale mega záležet. Takže to nechci dělat tak, jak teďka 8. sérii občas píšu v 5-minutových blocích mezi stříháním a točením, když mi něco napadne, chci to zaznamenat a potom po večerech to rychle dopisuju a dodělávám. Tak té 9. sérii se chci fakt hodně pověnovat a dost možná si ji nechám jako takovou lahůdku na vánoční svátky, což je takový můj oblíbený čas na psaní knih. Napsal jsem během vánočních svátků
spoustu ze svých knih. Vždycky víte, že mám takový ten svůj zvyk, že musím do konce roku napsat aspoň jednu knihu. Tak letos už jsem jich napsal několik, hlavně Ari Lastenu, nebo vlastně jenom Ari Lastenu. Takže letos už stíhám, tam jsem v pohodě. V každém případě mám takový vnitřní závazek, že v roce 2021 chci Ariho dokončit a chci se v roce 2022 věnovat psaní dalších jiných knih, dát si pokoj od čarování, portálů a všeho možného a jít zase někam o dům dál. Takže je to takový závazek vůči mně především a vy si pravděpodobně celého Ariho poslechnete až v příštím roce, protože vám můžu říct, že do konce roku vás teďka čeká po archetypech Ari 4, který se jmenuje Nová minulost. Potom vás čekají, co jsem to pro vás namluvil, Strážci z Thelenor. Já, takže potom budete mít Fantasy Strážci z Thelenor, to máme až do Vánoc a někdy během Vánoc, to znamená, předpokládám, že to nastavíme tak, že od 1. ledna, to znamená 1. pondělí v lednu, nastane to, že budete mít Ariho 5, potom dáme zase další nějakou knížku, dost možná Ztracené hrdiny, pak dáme Ariho 6 a pokud mě paměť neklame, což ona někdy ráda dělá, tak potom už bude jenom Ari, protože už to nemám čím dalším proložit. Pokud si dobře vzpomínám, asi ne. Další věc, na kterou se moc těším a mám z něj obrovskou radost, a brzo ji očekávejte, udělám k tomu asi samostatné video, je to, že se mi podaří dostat moje audioknížky na Spotify. To znamená, že už nebudete muset donekonečna mít otevřený telefon bez možnosti ho zamknout, abyste si mohli poslechnout moji audioknížku třeba v autobuse nebo v autě nebo kdekoliv jinde, ale budete moci pustit na Spotify, takže vám sebere méně dat a zároveň můžete klidně zamknout display nebo toho mít zaplou navigaci nebo cokoliv dalšího, co potřebujete a můžete si přitom moje audioknížky poslechnout. Jako první tam zcela určitě budu chtít dát Nádherné nedostupné ženy, ale dostanu se tam poměrně dost rychle, si myslím, protože ten systém není moc složitý. I všechny ostatní knížky, zase je to jenom o tom najít si ten čas na toto technicky všechno udělat a zrealizovat, ale věřím, že se mi to podaří rychle. Třeba se dostanu i k více posluchačům, no divákům vlastně ne, tak více posluchačům. Ano, to se moc těším, to bude hodně fajn. Zároveň a teď tady mám pro vás velkou a strašně důležitou kvízovou otázku. Nádherné nedostupné ženy vyšly už v papírové podobě, někteří z vás si ji koupili, někteří zatím ne, takže pravděpodobně čekáte, až třeba přijde výplata, nebo to budete chtít dát jako vánoční dárky, což samozřejmě všechno krásně jde. Ale mám tady důležitou otázku. Jakou mám vydat další knihu? A tohle je prostor, kdy dolů do komentářů mi napište, co si myslíte, že bych měl vydat jako další knížku v tištěné podobě. Jenom říkám, Ari Lasten je ze hry. Ariho Lastena potom budu chtít vydat jako ucelenou celou 9-dílnou sérii. Jo, takže Ariho Lastena nejmenujte, ale můžete jmenovat třeba Kartáře, nebo Alberta Svona, nebo Ztracené hrdiny, nebo, no, nechám to na vás. Prostě, které, a napište mi tři, které tři knížky byste teď co nejdřív chtěli, aby byly v tištěné podobě třeba do Vánoc, abychom to stihli. Které tři knížky chcete, abych papírově vydal, abyste si je mohli na bukla.cz koupit. Moc jsem zvědavý na vaše komentáře, šup to tam, je to důležité, věnujte tomu tu pozornost, děkuji. Potom totiž aspoň vydám knížku, která vás zajímá nejvíc a tím pádem se jí víc prodá a tím pádem já můžu vydat další knížky. Logika je jednoduchá, takže komentujte, děkuji. Teďka mám takový momentální útlum, jsem vám řekl to hlavní, co jsem chtěl říct a znova si uvědomuji, že tady na tom hotelu je prostě ticho, jsem tady sám, bez rodiny, prostě mi to nesedí bez té rodiny. Nedělá mi to dobře, není to fajn. S Natíkem je to někdy fakt náročný. Natík je hrozně aktivní dítě, hodně běhá, pořád potřebuje, aby jsme u něho ideálně byli s Markétkou oba dva, protože nám chci něco ukazovat, prezentovat, malovat si s náma, hrát si v balonkách, hádat zvířátka, dívat se na nějaký pořád, u toho běhat, jezdit na motorce, prostě dělá fakt hodně věcí, je hodně aktivní dítě. Neříkám hyperaktivní, jenom hodně aktivní a hodně nás má tendenci združovat dohromady, což je moc pěkný a mám to rád. Ale někdy je to náročný, někdy skloubit tohle s prací doma, když stříhám doma, do toho divoký Natík, do toho chci pomoct Markéce, nebývá to jednoduchý, ale zároveň bez nich to ale vůbec nejde. Takže doufám, že příští výjezd kamkoliv se zase podaří společně, protože sice to bude náročný, bude to těžký a v tuhle dobu budu k smrti unavený a žádný video bych rozhodně netočil, ale zároveň prostě k sobě patříme. Možná jste si všimli, že dneska jsem nasvětlený tak nějak líp, než když jsem byl minule v hotelu. Je to proto, že zítra točím zakázku, tak sebou mám světla. Jsou to taková malinkatá legrační světla. Já mi zkusím ukázat, jestli to jako zrovna vyjde. Jsou to taková malinkatá legrační světýlka. Mrkejte na ně, to je prostě úplně legračně malinkatý, to je jak moje dlání, jo?
Nicméně, ten jejich výkon je fakt jako dobrý. Já jsem jako až nadšený z toho, co to umí. Teďka jsem jako hodně přesvětlený, tak to není jako moc pěkný, jo. Ale jsou skvělý. Malinkatý, přenosný, mám z nich radost, zítra budem točit v takových temných prostorách a potom na střelnici něco a potom v takovým malinkatým studiíčku a tak podobně, jak jsem chtěl něco, co se bude dobře přenášet, tak tomu takový malinkatý kufírek. Hrozně sympatické řešení, mám z něho radost. Tak jo, Parto, moc rád jsem vás viděl, aspoň takhle na dálku, zase po nějaké době ve čtvrtek, nebo který den jsem se rozhodl to vydat, možná jsem změnil svůj názor a prostě jsem vám to dal někdy jen tak navíc, třeba o víkendu, já prostě nevím, až to udělám, tak to udělám. V každém případě dívejte se na videa, sledujte knížky a mám z toho radost, baví mě to, už máme skoro 5000 odběratelů, je to prostě fajn, myslím, že nám to jde dobře, jenom mít na to víc času, umět tomu dát tu prioritu toho víc času, zároveň být schopen hodně dobře vydělávat peníze, zabezpečit rodinu, dělat to, co mě baví, stíhat lukostřelbu, rodinu, psaní knih, točení videí, vymýšlení projektu a nápadů. Uvědomuji si, že život je strašně krátkej. Je mi 32 a uvědomuji si, že život je krátkej. A to z toho důvodu, že si uvědomuji, že nestihnu všechno. Nestihnu všechno, co se tady v té kebuli urodí. Nestihnu všechno, co mě napadne, co bych chtěl zrealizovat, co mě bavilo. Spoustu projektů jsem prostě v sobě musel škrtnout a vyhodit. A štve mě to, mrzí mě to. A zároveň to dává mnohem větší důležitost a sílu všem ostatním věcem, které dělám. Takže je to taková dvousečná zbraň, takové kivadlo, které se houpe a říká, nestihneš to, ale dáváš prioritu zajímavým věcem. Nestihneš to, ale dáváš prioritu zajímavým věcem. Jsou to těžký témata místama, není to jednoduchý. Není to jednoduchý vybrat si v životě, čemu se fakt věnovat. A co vy? Máte jasno, co v životě chcete dělat? Stihnete všechny svoje plány? Protože pokud na něco čekáte, na nějaký vhodný čas zrealizovat nějaký plán, tak rozhodně na nic nečekejte, protože život je fakt strašně krátkej. Uvědomuji si to o to víc, protože teďka poslouchám sám po sobě svoji vlastní audioknihu Nádherné nedostupné ženy, poslouchám Matthewa Haleyho a hlavně, když jedu autem, je to hrozně fajn poslouchat ten příběh a na spoustě místech mi to dochází. Mě strašně zajímavý napsat knihu, kterou jsem napsal myslím před 3 nebo 4 rokama a i teďka v budoucnosti mi furt dává nový informace, které jsem já tehdy jako spisovatel v tom třeba cítil jako v zárodku, ale až teď třeba dokážu víc a víc pojmenovat. A myslím si, že ta knížka ve mně bude zrát, že moje vlastní kniha ve mně bude zrát a já jako její vlastní autor ji budu v čase vnímat jinak a budu se z ní učit nové věci. Takže, Parto, padá déšť, jak ho chcete zastavit? Lajkujte, odebírejte kanál, což děláte, protože na tyhle videa se dívají jenom ti z vás, kdo už dávno odebírají, takže lajkněte to, napište do komentářů, které 3 knížky byste teď co nejdřív chtěli vydat v papírové podobě, abyste si je mohli na Bookle koupit. A já se na vás těším zase u další audioknížky, protože čtvrtky, kvůli tomu, že fakt makám, ještě nějaký čas zůstanou opuštěné. Mějte se skvěle, rád jsem vás viděl a zase brzo. Čau.